nebezpečí. No je. A to, že dojedete na opačnou stranu, než chcete. Jak se to stalo teďko mně. Ale to vůbec nevadí, protože jsem vystoupil v obchodní čtvrti a půjdu se teďko místo centra podívat prostě do pár obchodů. A do centra půjdu příště. A to tady mají 6 pruhů v jednom směru. Skočil jsem po cestě do největšího obchodu, který jsem viděl, že jdem na ceny thajské, no. Vidím tady pomelo 105. Ale to jsou mega pomela. U nás by se asi neprodali takové. Kokos, 35. Teď jsem se ptal ještě, co to znamená i ty ceny a jestli je to za kilo. A říkali, že je to za jeden kousek. Tady máme ananas, jeden kus teda, 39. Papája, 52. Je takové dva kousky durianu, 500. Jackfruit, 63. Tohle je myslím dragon fruit, 75, 45. Malá porce rýže za 6. Tady takový malý melounek za 17. Obyčejné mlíko, nejlevnější, co jsem tady viděl, 43 bat. Pomerančový juice, nejlevnější v akci, za 75, zase drahé. Nejlevnější salám, co jsem tady viděl, chorizo, 125. Flaška toho nejobyčejnějšího alkoholu, 35 litrů, 139. Pivo tady nedávají v půl litrovkách, ale má to 620 ml. Tady je Chang za 52. A tady Singa, 62. Hned vedle Tiger za 56, nevím proč je tu 37, podle mě je to špatně. Fejkový Budvar, 45. Nějaké belgické. A Heineken, plechovka za 60. Víno je samozřejmě pitomost tady kupovat, ale dívám se, jsou tady z Austrálie a nejlevnější je tady ze Španělska, něco, co bych doma vůbec nekoupil za 400. Čili alkohol předražený, mlíko předražené, jenom mi nejde do hlavy ty džusy. Opravdu, tady stojí obyčejný džus, 59, to je taky předražené. Jediné, co je dobré, je, že voda tady stojí 9 bátů, litr a půlka. Malá Pepsi za 16, malá kola za 18, půl litrovky. Zubní pasta, jenom takové mega balení za 109 a nejmenší je nejlevnější, malá je za 75. Nejlevnější mídlo za 20, ale slava, že prodávají po jednom kuse, v některých zemích to tak vůbec není, že? Základní stan má 1,3 kg, rozměry 210 na 100, 40 na 100 a stojí ve slevě 170, předtím stal 399. Tady je za 199 spacák. Předtím stál taky 400. Nejobyčejnější větnamky, 59 bátů. Vzhledem k tomu, že všude jsou myši, tak si myslím, že budou mít nový rok myši. Večer, už jsem si nic nechtěl dávat, ale zabloudil jsem do jídelny.
A mají tady sami dobré jídla, že si objednal nejdražší jídlo zatím za 55 bátů, protože mají tady čerstvé ingredience. Jsou to nudle s kuřecím a s nějakou zeleninou. Že rýžové nudle s kuřecím a kousky nějakého špenátu. Tak máme nové ránko, já jsem dneska spal až do 12. A to, že pořád jedu na evropský čas. Teď jsem se chviličku balil, už máme skoro půl druhé. Ale ještě jsem chtěl ukázat ten báječný výhled, co se mi aspoň kdysi zdálo jako báječný výhled. A teďkom už to tak moc nevnímám. Tam je Hua Lampong. No a tamhle je Silom. Už to není tak báječné, jak to bývalo. Ještě chci ukázat svůj pokoj. Tohle je v zásadě guest house z dob mé první návštěvy Thajska. Poprvé jsem byl v Thajsku asi před 12 lety a tehdy se ještě jezdilo s průvodci Lonely Planet vytištěnými. Pokoje jsou tady trošičku hororové. Vypadá trochu jako pokoj, ve kterém spal Leonardo DiCaprio ve filmu Pláž. Ale zase za 300 mám samostatný pokoj. Ale dá se za 150 tady pořídit lůžko v hostelu. Dobré, já balím. Nechám si věci tady. Jdu na Hua Lampong zjistit, kdy mi co jede. Baťuk jsem si nechal na guesthouse s tím, že večer se pro něho stavím. Zašel jsem si na nádraží, dal jsem si tady ten úžasný oběd, to jejich vepřové. Pak jsem se zeptal na cenu, kolik stojí jízdenka do Chiang Mai. A stála 271 do třetí třídy, ta nejlevnější, z rezervací místenky, tak jsem si to hned koupil. Podle mě je to férová cena na to, že se jede 14 hodin přes půlku Thajska. Odjíždí to dneska v 10 večer a zítra ve 12 v poledne budu v Chiang Mai. A já jsem moc nerozmýšlel, koupil jsem to. Teďkom si zajdu do města konečně. Tak jsem měl v úmyslu včera, protože včera mě to odvezlo nakonec na druhou stranu a dneska už tam dojdu. Udělám malou exkurzi, potom se vrátím pro Baťouk a v 10 dneska jedu do Chiang Mai. A jen to tady je ta jízdenka. 271. Několik minut tady stojíme na červenou. Přešel bych normálně, ale tady je jedno policajské auto, tady na druhé. Tam je policaj. 1, 2, 3, 4, tohle jsou druhá řada policisté. Tady policisté. Tady policie. Všechno policajti. A pořád je červené. Už to prostě kašlu. Už nic nejede a jdu na červenou, spolit se na to policisté. Nic samozřejmě. Čtvrť je docela hodně rušná. Jsme v centru čínské čtvrti. Ani si nedokážu představit, co tohle je. Ale je to hodně drahé.
nejdu, tam je nikdo nedostane. Už tady je to přelidněné na té hlavní. Po cestě jsem měl zase kary, tak jsem si stavil. Tentokrát jsem si dal vepřové. Je to s bramburkem asi. Kary bylo prostě úžasné, ale bylo tam méně masa, protože ho nahradili tím bramborem a že bych ho doporučil spíš toho hovězí. Teďkom jsem vyšel z čínské čtvrti, vymotal jsem se, přišel jsem do obchodáku, který spíš vypadá jako taková tržnice v moderním stylu. Pořád hledám kafe, dneska jsem ještě neměl. Ale Thajsko je prostě na to slabé. Myslím, že tady aspoň něco najdu. Pozor, espresso. Jo, tak bylo to espresso, co jsem viděl. Byl tím nejdražší, co jsem viděl. Vyzkoušel jsem takový řetězec, jmenuje se to kafe Amazon. Za 35. Takové bude. Přímo před chrámem Wat Pho, týpek tričku české zbrojovky. Teďkom se půjdu podívat do toho Wat Pho, což má být největší chrám v Thajsku. A nakonec si to obejdu a zakončím to u ležícího Budhy, který by měl být tamhle někde. Někde v rohu. To je pořádný chrám, no? Ale ty pilíře vypadají jak betonové. Já bych si typl na to, že je to nové. Kdybych to viděl poprvé. Konec bych mohl stihnout ještě Královský palác. Tady máme toho Budhu. Ještě, že mám široko úhlý objekty, ale nějak tam blbě postavili ty sloupy. Nic nejde vidět. Člověk musí sundávat boty a vadí jim čepice na hlavě, ale nevadí jim kraťasy, aspoň ne ty moje, které já mám pod kolena.
Královský palác. Tak ten palác jsem prakticky obešel, ale vchod do něho jsem nenašel. A stejně už je za 10:06, že už se to bude zavírat, nebo už je to zavřené. Takže palác tentokrát neuvidím. Tak já teď večer je potřeba ještě rychle navštívit Khaosan Road, nechválně to pro svou baťuškářskou ulici. Dá si tam jedno pivko a hlavně se nezapomenout před odjezdem do Chiang Mai. Jede mi to v 10. Na to pivo chladné, po tom horkém dní se fakt těší. Jak už je nádhera, plné Benátky. To plavání jim nezávidím, protože ta kvalita vody je tady hrozná. Co úplně hýbe ta voda. Když srovnám s přelidněností té čínské čtvrti. Úplně bije do očí ta prázdnota. To, že tady nejsou žádní lidi. Přitom je normální pracovní den, 6 hodin. Vylidněno. Hlavně jsem si otvíral pivku, ale zničil jsem si ruku to, takže tady ti kluci tady mi to otevřeli. Je to Khaosan Road. Koupil jsem si to nejlevnější a nejhnusnější pivo. Je fakt odporné, ale říkám, jedno si dám. Když už jsem tady a když musím ještě zabít asi 2 hodiny, 2,5 hodiny. Už vím, proč bylo nejlevnější. Podle mě vůbec není pivo, to je nějaká limonáda. No, čili Khaosan Road. Když jsem tady byl, ale vím, proč jsem tady nezůstal, protože už teď se mi to tady nelíbí. Je tady příliš hodně turistů, příliš hodně lidí zaměřených, prodavačů zaměřených na turisty. A je to hodně daleko od toho královského paláce. No. Že jestli si takhle někdo představuje ideální turistickou ulici, vypadá to přesně jak na těch různých turistických místech u moře, nebo v Rusku, nebo kdekoliv jinde. Moc lidí, moc prodavačů, předražené ceny. Teď vím, že tady se určitě nezapomenu a ubytování tady určitě hledat taky nebudu. A propletat se vždycky těma prodejcema pokaždé, když jdu na hostel a ta hudba tady musí jet aspoň, já nevím, do 4 do rána. Tak to určitě ne. Ale jako je to krátká ulice, projít ji můžu. Pivo mě zklamalo, ale tohle to vypadalo jako typicky thajské pivo. Dokonce tam není ani jediný anglický název. Je on mezinárodní. A je to oslazená voda s alkoholem. Nemá to ani bublinky, je to něco jak cider. Takže Sato Siam ne. Tady paní v čepici přišla, opřela se, o to zabrali. No. Frog. Jsem to nedořekl, prostě mi to zhodila. Na poslední chvilku jsem to chytal. Jsem se ptal, jakou má národnost, ona říká Aka, že není Tajka, že je Aka. No, ruka vypadá takhle. Tak tramvajku bych tady nečekal. Je prázdná. Lidi nemají moc zájem, sedí v hospodách, sedí v restauraci. Nikdo nejede tramvaj. Nic, tak já to projdu, ona mi udělá pěkně místo. No, tady je. Paní Haka. No a říkám, mě, pro některé lidi to je prostě asi atraktivní tady, no. Místo, kde je spousta lidí, muzika až do rána. Můžou si tady domluvit nějaký výlet na zítře. Ale těchhle je tady hodně, těch tet. Haka teta. Krásně mi to dělá místo. Jsem netušil, že tak rychle projdu ulici Khaosan. A
Tady si můžete udělat masáž. Teď neprojede, protože... Že tady jsou hasiči nebo co? OK, tak to není anglicky, to nepřečtu. Normálně to na mě začíná působit. Jak jsem teď pár hodin nejedl, tak mám prázdný žaludek. A přece jenom je to taková dvanáctka, no. Slušná. Plná tuč. Tak to je nechutné. To jako žero. No. Vypadá fakt jak krokodýl. A že to krokodýl barbecue, takže to fakt normálně, reálně tady jí. To bylo maso, to nebylo žádná atrapa. To bylo kaosan. Nebylo to tak hrozné, ale byl jsem tady po druhé a myslím, že úplně stačilo. To je další paní z Netflixu, úplně náhodně jsem na ní narazil při cestě zpátky. To je ta druhá restaurace, kde jsem chtěl zajít, ale neviděl jsem, kde to je, protože jsem to nedokázal dohledat na internetu. Teďko tady mají normálně, tolik lidí čeká a tady musíte si dát vzít číslo, aby se na vás vůbec dostalo. A to je ta paní v těch brýlkách. A ta má být nejlepší v Bangkoku. Tak už se nám přibližuje 8 hodina. Zastavil jsem se v čínské čtvrti na nějaké jídlo a dostal jsem za 40 i polívku. Plus česnek, plus to, co si normálně dávám, čili vepřové s rýží. Já jsem na Hualongfungu. Jenom mě zaskočilo, že je to zavřené. Ale tady kamoš ukazuje, že máme jít z druhé strany. Z boku. No, tady už bez problému. Try toilet and shower. Tak obojí stalo pouze ten bát, pouze 10 bátů. Takže tady jsou sprchy, vypadají docela dobře. Ukaž to. No, luxus. A tady jsou záchody, taky super. Trochu mokro, no. Já jsem tady hotový. Úžasná věc. Je to asi věc, která mě úplně nejvíc překvapila na Thajsku teďkom, to o tom jsem nevěděl. Sprchy za 10 bátů, to bych určitě doporučil Rusákům, aby se zamysleli na tou cenou, co tam někdy účtujou. Myslím, že to bylo 250 rublů a to je cena jednoho hostelového pokoje na 24 hodin, takže to určitě nemá takovou hodnotu, ale možná, že je to záměr, že prostě oni to mají radši, že se tam nemijou. Hlavně tam mají obrovské vzdálenosti, takže to vůbec nedává smysl, ne jak tady. Já pojedu, já nevím, 14 hodin jsem říkal, že pojedu. A to je půlka Thajska, takže dohromady 28 hodin, kdyby přes celé Thajsko, ale to ne, takže to není Rusko. Že luxusní věc, služba občanům, jsem překvapený hlavně, že tam nejsou ty sprchy pořád plné, protože možná, že to prostě ti lidi neví. Ještě k tomu je to úplně nové, zrekonstruované, super. Že já teďkom jdu do obchodu, koupit si dvě petky s vodou a pak rychle na hostel, tam budu, nebo na guest house, tam budu v 9 hodin a zpátky tady a bude akorát tak, že půjdu do vlaku. Super. V tom guest house za mnou to vůbec nebylo takové jednoduché, přišel jsem, všechno zariglované, zamčené, musel jsem klepat, termín, bohužel dědek je starý, hluchý, tak jsem začal zvonit na zvonek. 5 minut to trvalo, ale naštěstí mi otevřel.
poslední úkol splněný a teď už jenom na nádraží. 9:45, všechno stihnuté, pěkně v termínu. Trošičku mě překvapila ta řada, ale myslím, že to určitě nebude na můj vlak. Naopak, že tady něco rozdávají, asi pro chudé nebo něco. Tak jo, jídlo zdarma. Sikhové. Tak Chiang Mai v 10 hodin ze 6. Už to tam stojí, už si jdu sednout.